Takže Dark Side of Zine máme úspěšně za sebou, takže můžeme nyní pokročit do toho bonusového přídavku World of Zine, který spočívá v úkolu unifikace obou světů. Takže já teď jako si tady nahraju tu finální pozici. Protože podobně jako v Clouds of Zine, po porážce Lorda Zina se přepíše ta poslední pozice, kterou jste ve hře natvrdo udělali, tak ta se přepíše finálovým savem, ale ten už není v tom daném dungeonu, nicméně vrátí vás to zpátky do města, takže v Clouds of Zine to bylo Vertigo, tady vás to vrátí takhle do Castleview. Jo, tady mám tu družinu. V rychlosti se můžu podívat, jak na tom ta družina je z pohledu úkolů. Ale z úkolů takhle. Tak, zůstaly mi ty neprozkoumané doly, které já opravdu prozkoumovat nebudu. Já jenom, pokud jde o ty doly, je to soustava celé řady samostatných jeskyní, takových v podstatě buněk, které nejsou propojené. A máte možnost tam sbírat právě drahokamy a zlato. Ono to právě z tohohle pohledu není vůbec špatné. A je to také, ty doly jsou také jedním z míst, které respawnují právě ty jednotlivé suroviny. Existuje tam takzvaný bůh dolů nebo těch kamenů. A když mu zaplatíte 250 tisíc zlatých, tak on vám všechny ty žíly zlata a drahého kamení znovu obnoví. Takže za tuhle cenu si to takhle můžete sbírat pořád dokola. Ale tam jde primárně o ty kameny. A za ty kameny si pak necháváte, nebo skrze ty kameny si necháváte vyrábět lepší výbavu u těch obchodníků, které jsou poblíž toho otráveného jezera. Té úvodní části nad Castleview. Ale já to opravdu prozkoumat nebudu, to je jenom taková informace, že něco takového ve hře existuje. Tak, zůstaly mi tu 3 zlaté sošky pro Lunu, to je těch bonusových plus 5 levelů. Tohle všechno si ponechám. Tady nalézt Slavíka pokoje a přinést jej Megan hrad Kalindra, tak to vůbec netuším, proč mi to tam zůstalo vyset. Ale už mi tu nevisí nic jiného. Takže já se schválně půjdu jenom v rychlosti podívat. Co se přihodilo, proč to tam je? O nic prakticky nejde. Jestli tam nějaký úkol bude viset, nebude viset. Protože smysl tohohle úkolu byl v tom, abych dokázal vůbec postoupit. Tak o tohle ještě šlo. Takže ona nám ještě chtěla osobně poděkovat. Já se kouknu, jak jsem na tom se zlatem. Mám přes 1 000 000 zlata. Já udělám ještě jednu drobnost. Než postoupím do toho bonusového obsahu a zaskočím si do města Olympus, můžu. Levitaci mám. Já jsem totiž hodně rozvažoval, jakým způsobem do toho společného světa přejdu, protože ne všechno, co se toho World of Zine, toho dodatku týká, je povinné. Je tady kompletně jeden nepovinný dungeon a to je, teď nevím, jestli se to jmenuje Hrobka mrtvých, ale to je ten dungeon, od kterého jsme dostali klíč od Sandra v Necropolisu. To je takový bonusový dungeon, který je docela velký, komplikovaný, navíc je dost tuhý
A já bych ho pak ale rád někam mezi nějaký díly napasoval. Nicméně já pro ten jeho průchod potřebuju do počátku někde najít svoje poznámky, protože ono to začíná docela drsným rebusem. A to by se mi opravdu nechtělo dělat, ono je to jedno, ale tam je problém, že kdybych to měl ukázat formou videa, tak se tam budete hodinu, hodinu a půl koukat na to, jak tam někde běhám po patru 32x32 polí a řeším tam jednu háranku vedle druhé. Takže to není úplně ideální. A já jsem tady chtěl udělat ještě trénink rychle těch postav. Na level 75. Abych to zaokrouhlil. Protože pak už si budu pomáhat ve finále těmi bonusovými levely, které dostanu zdarma, takže aby mi to skákalo po nějakých rozumných číslech. Takže když půjdu k Luně, tak teď dostanu 5 levelů a rázem už jsem na levelu 80 a tak dále a tak dále. Což já taky hned udělám. Nemusel bych, ale vzhledem k tomu obsahu, který mě čeká, tak jednak bych si to osobně sám rád vyzkoušel na vyšším levelu. A hlavně hodně se to urychlí teďko. Tak. Jo, protože finančně už teďko na tom lépe nikdy moc nebudu, takže já už to stejně své pomocí vlastními financemi moc neuhraju. Tady vidíte 900 tisíc, máte vlastně 100 tisíc, dva levely na každou postavu, takže netka 600 tisíc o dva levely a byl bych na 77. Jo, takhle jsem na levelu 80 úplně pohodlně. Pokud budu chtít pokračovat, tak můžu samozřejmě teď ještě do hradu Alamara, do toho podzemí, kam se později přesunu a mohl bych tam pozbírat po dalších 5 levelech. Pak si obejít třeba velkou severní věž, tam je dalších bonusových 5 levelů. Ne, kecám, tam je míň. Pak ještě myslím, je to velká východní věž. To by dohromady mohlo dát nějakých těch 10 levelů, 5 levelů. Kecám, ono to bylo s Lunou, to bylo 10 dohromady, takže 5. A v tom té hrobce smrti, tam za splnění hned té úvodní háranky toho úvodního patra dostanete taky plus 5 levelů. Jo, takže když budete počítat, tak už jsme někde přes nějakých 90, takže takhle se můžete dostat, typl bych možná k té stovce, k těm 95, tomu levelu 95. Jo, ale peníze opravdu dochází, že to nechám být. Teďko co tady budu dělat? Tam velice důležité bylo na konci Dark Side of Zine, že vás drak Ferou odkázal na další úkol, který se tu nezapsal. A teď přemýšlím, jestli mám k tomu drakovi jít, nebo se rovnou vydat po té cestě, ale já k němu radši zajdu. Takže Necropolis. Jestli mi řekne něco více. Abych tady zbytečně nebalamutil a ono to pak bylo úplně jináč. Protože v podzemí hradu Alamara jsem našel klíč k dračí věži, která se nachází v Clouds of Zine v lávových polích na severovýchodě mapy. Takže já už první vodítko mám a to bude první dungeon, který musím navštívit. V něm získám speciální kartu, kterou si odemknu další část toho podzemí, toho hradu Alamara, a dostanu se k dalšímu klíči, ten mi dostane do další věže. A takhle vlastně postupujete ku předu. Tady už vlastně přicházíte o veškerou svobodu. Jo.
trošku nevýhoda je, že jsem si tady neudělal nějakou značku. Ale mě se bude volný Lloydův maják hodit ještě potom právě v těch dalších dungeonech. Jinak, jak už jsem párkrát zmiňoval v těch předchozích videích, já jsem předtím ten přídavek dohrál na nějakém levelu 45, takže i kdybych se dostal na level 90, tak vlastně jsem na tom dvakrát tak lépe, takže není důvod k žádným obavám. Už teď je ten level dostatečný. You warm my reptilian heart. You have saved the world from Sheltum and freed the other side from the wicked Lord Zeen creation. Now, with the cube and the scepter in hand, and the enemies of the world out of the way, the destiny of Zeen is in sight. All you have to do is turn on the four machines in the corners of the other side of the world, awaken the elemental sleepers on this side of the world, and open the way to the cloud world above Darkstone Tower. Prince Roland and Queen Kalindra are getting married there. Oh, that reminds me. Have you rescued Prince Roland from the bottom of Sheltum's dungeon yet? If you haven't, that's one more little detail you'll need to take care of. Prince Roland needs to be free before he can get married to the Queen, doesn't he? Well, off you go. Good luck. Tak, a to je ono. Ani jeden z těch předmětů nemáme. Takže celý ten fíkl teď spočívá v tom, že se musíme dostat do Castleview a musíme se přesunout na tu světlou stranu, tedy do Clouds of Zeen. Jde to udělat právě třeba přes to podzemí hradu Alamara, anebo prostě takhle projít úvodním portálem v Castleview. Tak, jak jsem na tom s zásobama? Na 7 dní to by mělo zatím stačit. Vydám se takhle k těm lávovým proudům. A mým hlavním cílem je dračí věž. Tu najdu v lávovém jezeře. Jo. Tak, to bude někde tímto směrem. Tak tímto. Nicméně já tady přespím, protože nerad bych, aby mě zachytil nový den. A přes lávu si to zjednoduším. Tamhle už je vidět věž. Ale máme tu takový drobný problémek. Právě ten způsob, co jsem říkal, jak se dá, když tak ta lokace prozkoumávat. Jo, že budete v podstatě skákat. Takže vždycky ob jedno pole a až půjdete potom zpátky v tom směru, tak se vlastně jenom posunete a budete skákat po těch polích, která jste předtím vynechali. Takhle to jezero přejdete po daleko kratší trase, takže vám to tolik neublíží. Tak, a je to. Jo, vidíte, stálo mi to 4 kroky. Ono,
Já jsem na tom se zdravím poměrně dobře. Takže já si tady udělám teď save hlavně. Dračí věž je jinak hodně tuhý dungeon, ale ne co se týká toho vnitřku samotného. A to jsem udělal tady. Já si chci udělat ještě pojistku. Ale až oblak, která na tou věží jsou, tak já jsem na tom teďko celkem dobře, takže já si můžu dovolit tady libovolně chodit. Zdraví klesá málo. Je to dané tím, že opravdu, když máte vysoký level, tak ten den bohů poskytuje ohromný bonus k té ochraně proti živlům. Na nižším levelu, když jste, tak se to dá právě krásně vyřešit tím, že navštívíte tu fontánku. Dobrý. Já myslím, že tady je vidět, o co jde, takže já to nebudu asi zbytečně prodlužovat. Jo, ten průzkum je byl, já se takhle připravím na to pole, které potřebuju. Tady přespím už. Půjdu rovnou do věže. Tam jde o to, že v těch lávových polích přeci jenom ještě nějaké ty potvory zůstaly. Jo, tady je vchod. Tak jsem tam les špatně. Ten klíč mám tedy z toho podzemí hradu Alamara. A teď začne nějaká dobrá zábava. Jak jsou koncipovány ty bonusové dungeony? To je vlastně kombinace toho, co jste měli už v Clouds of Zin, akorát to nebylo přístupné. A ta oblaka jsou potom jakoby situována do toho Dark Side of Zin, což poznáte nádherně, jak to je podle toho pozadí. Jo, takže vidíte, že interiér, co se týká toho World of Zin, byl pro dračí věž, byl vytvořený až v Dark Sideu. Ale co jsem četl různé vzkazky, tak ono se dá pomocí editorů do toho prostoru té věže dostat i v tom samostatném Clouds of Zin. Akorát tam snad údajně nic není. Je to jenom vymodelovaný prostor. Tak, druida Alistera, kterého tu najdete, můžete poslechnout, ale taky nemusíte. Já vám rovnou dopředu prozradím, že se jedná o past. Jo, zase. Já to tu nebudu celé prozkoumávat, je to zbytečné. A postoupíme rovnou na další patro. A tady už právě pak začne zábava. Podobě bojů s draky. Nicméně je to třeba v porovnání s tím, co bylo v pyramidě draka Ferua, tak tohle je v podstatě zábava. Jo, tady nemá smysl teďko nic dělat, protože to vlastně nikam nevede. Tak, teď tady potkám všechny možné druhy draků. Ale už jenom tím vlastním levelem
jsem tak vepředu, že už mě to tady prakticky nemůže nějak moc ohrozit. Tak, tady akorát jedna taková drobnůstka, tady najdu dalšího přerostlého draka. Takže krále draků. Takže trošku polechtám. Masivní deformací. A teď je to blbé, protože je teďko... Tak. Tak a je to. Protože se mi tam přepletly ty ostatní draci. A když se vám tam ty draci připletou, tak samozřejmě jste odkázáni na náhodu. Nemůžete určit, co tím kouzlem trefíte. Ale samozřejmě určitě někoho napadlo, že jsem mohl použít věznou spoušť, což jsem skutečně mohl. Tak, tam je vidět mnohem větší zábavička v podobě mnohem většího množství dračích králů. Tak, to se mi nepovedlo. To je právě nevýhoda, když jste moc blízko těch potvor, když uhnete jenom o ten čtverec zpět, tak při tom spánku riskujete, že oni vás dojdou. Ale je potřeba aspoň ještě o jedno pole mimo ten čtverec být, to znamená 6 polí od těch potvor. Tak, masivní deformace. Ale jak tam bylo krásně vidět, tak to moje alter ego dokázalo toho jednoho draka zabít. A už to není takové, jako to bylo na tom počátku. Tady jsem měl možná namísto toho udělat právě něco jiného. To nechce znovu loadovat, takže já si to s nima vyřeším v podstatě lehce na férovku. Taková přípravka na to, co vás potom čeká v těch oblacích, kde jsou ty draci u něco tuší. Nádherný bonusy. Tak, už máme zase milion. Tak, to jsem opravdu teď nečekal. Takže nakonec bych asi si mohl troufnout nějaký vyšší level. Další milion. Tak, to jsem byl předtím docela přesvědčen. Těch bonusů už právě moc ve hře nezbývá. Jak dostat kupu zlata a podobně. Tak to jsem si tu lunu mohl nechat jako zálohu, protože s tímhle bych se
S tímhle bych se na ten level 80 také dostal. No nic. Nic se neděje, jak jsem říkal. V principu je to jedno, pokud bych však prahl po nějakých vyšších levelech. Tak jsem si mohl tímto jednodušeji vypomoci. Tak, teď potřebuji ještě jednu věc. Protože půjdu do oblak. Takže levitaci. Teda já myslím, že půjdu do oblak. Teď akorát tak marně přemýšlím. Jo, já už vím. Já jsem tady totiž něco minul. Takže ještě nepůjdu do oblak. Já jsem sice řekl, že tady nebudu nic prozkoumávat, ale tady chybí kompletně tyhle ty kusy a ty jsou dostupný jedině tak, že projdete tímto způsobem. Důležitý hint. Sakryš, tady je najednou zlata. Tak tohle mi opravdu upřímně vypadlo, že v té hře je. Ještě možnost si takhle opravdu jako doslova nahrabat. To jsem se skutečně s tím bonusovým levelem unáhlil. Jsem to teda opravdu zkusit tím způsobem, jestli bych byl schopný se dostat, dejme tomu se všema, někam hodně ke stovce. Tak, tady je nějaký velký letvár, ten já si zatím nechám. Dračí vejce, to by bylo pro toho druida. A když teda jo, tak já to ukážu celý. To jsou všechno nápovědy, které se týkají těch oblaků. Jo, tak. Tím jsem si vybral všechny ty bonusy. Povídáme tedy s druidem, pro kterého je to vejce nalezené. You are truly courageous. Thank you so much. Now I'll just drink this egg potion and... A on se takhle krásně promění v krále draků. Nicméně mu to bude huby platné. Tak dobrý, tak jsem aspoň vyinkasoval teda zkušenosti. Tak. Takže nakonec jsem to... prošel celé.
No, výborně. Takže tady na tom je krásně vidět. Takže Alistair je opravdu pro nás neměl připravené nic dobrého. Byl to od začátku jeho plán, teda se stát drakem. A když si porovnáte nějaký rozdíl zabíjet draky nyní a jak to vlastně vypadalo v Clouds of Zine ještě z počátku, tak je to ohromný posun vpřed. Tak, další z důležitých hintů. Ta stříbrná karta, to je to, proč tady právě jsme. Tak když... Já mám takových financí najednou. Ono teda o nic nejde, jakmile se dostanete někam k levelu 100, tak ona ta cena je bez tak šílená. Za ten trénink teda. Jej. Takže na ty dva nezbylo. Nevadí. A teď se tedy vydám tou přímou cestou do těch oblak. Akorát zajímalo. Nějak nevybavuju. Čím by to mohlo souviset, ale to je jedno. Takže levitace. A já tady můžu rovnou udělat den čarodějů. I když to jsem udělal možná chybku. Že teď mi tam naběhne. Čarodějovo oko. Což je právě průšvih. Tak, já teď ukážu, jak to vypadá zhruba. To čištění. Tady si takhle ještě udělám Lloydův maják. A začnu hezky po kousku. Zatím to vypadá dobře. Zelený drak. Jo, ta mapa je ve tvaru velkého draka. Tohle je fázový drak. To je potvora, která je už tuší, když je jim nic. Tady už je vidět, jak začíná být problém. Takže já to budu řešit bojským zásahem, až půjde úplně do tuhého. Tak budu muset přespat. Takže imploze. Aha, tenhle ten bude kouzlit masivní deformaci.
jsem se teďko dal. Takže ještě jedno, jsem to tam měl asi uložit. A samozřejmě... Heslo znám, já bych si mohl tu kartu vyzvednout rovnou, ale... Já to chci hlavně ukázat celé. Jak to tady s tím čištěním vypadá. Tu taktiku s tím otočením už jsem vysvětloval, takže to myslím, že není nutné se k tomu vracet. Tím já těm drakům bráním, aby mě mohli trefit ze zálohy. Jo, ze zálohy. Z dálky. Nejde o to, že bych potřeboval si nějak extra pomoc, ale ono to upřímně hodně věcí, nebo ono to průchod těmi oblaky hodně zrychlí. Někdo hodně moudrý. Takhle to dopadne. On to bude muset být někdo hodně inteligentní, to je trošku ten problém. Podobně jako v Klouzozín vyžadovali speciální ty truhly, co tam, nebo speciální karafy, co tam byly, někoho, kdo má vysokou inteligenci. Tak, já to radši uložím. A ještě vyprovokuju teda toho jednoho. Takže vysoká inteligence. Možnosti jsou neomezené. Jde samozřejmě o systém hintů, které tímto způsobem získáváte, takže... Já už tady přespím, teď to zbytečně nekomplikuju. Ten mě bude otravovat, i když je už dávno po smrti. Což celkem je jedno. A já tady dám čistou levitaci, jenom levitaci. Abych si právě nenarušoval... Máme další typy draků. Každá klíčová věc, která tady vlastně je, tak je dobře hlídaná nějakou tou grupou draků, které jsou různě silní draci. Tady zatím bojuju s mlžními draky, který jsou známý z Darkseid. Nepatří tedy mezi ty úplně nejjednodušší. A tady už máme ledového draka a to už je zase trošku problém.
Jo, tak to se mi nepodařilo. A je trošku blbé, že tam vázen ta orientace. Jo, jinak si všimněte, že padám z těch oblak na úplně podivné místě, že nepadám do toho lávového jezera. Musím na to padání dát bacha, protože ten fázový drak je vlastně náročnější než ten ledovej. Což je asi na tomhle dobře vidět. Tady je další orb. Zkusíme to samé. Tak. Tím známe. Další část skládanky. Tak, tohle je sice obyčejný mlžný drak, ale čas je to s těmi draky docela problém. Už mi to začíná rozhazovat. Dobrý, já na ten trénink za peníze asi opravdu teda rezignuju. Takže jak je vidět, ono to moc význam nemá. To bych se ve finále musel vracet pro strašně moc bonusů. A nebo já pak jenom vykompenzuju to, co bude některým chybět. Tak, tohle je poměrně užitečná věc, která tu jde. Jinak jsem na okraji mapy. A tohle už je potřeba si zapisovat, to je to, co tu hledáte. Oni ty orby vám hodně napoví, co je řešením. Ale není to úplně jo, ten je fázovej, tak proto. Draci, takže tam zatím nechám být. Tak, tady už jsem dočerpal. Thank you.
Tak, zkusíme masivní deformaci odsud. Smyslem je si to tady takhle teď trošku odkrýt. A mě stejně čeká spánek. Tak, to je na tom cestářím jak? Věk 71. To nebudu samozřejmě řešit. Pak pořeším zase přes fontánu mládí. Tak a budu pokračovat dále. Si tak ještě uvědomuji jednu věc, když jsem mluvil kolikrát o Lloydovu majáku, jak ono to funguje. Já jsem to měl říct jednu důležitou nebo užitečnou radu. Ono samozřejmě nemusíte mít v družině komplet postavy, který ten Lloydův maják ovládají. Ono to jde udělat i skrze bonusové předměty. A potom platí, že každá postava, která má nějaký jistě dokonce pět, která má nějaký z těch předmětů batohu, tak se to chová jakoby kouzlo umíla. Ale musíte si hlídat, aby jste měli ten předmět permanentně nabitý, takže kouzlem nabijí předmět, aby vám ty náboje nedošly, protože pak už by kouzlit nešlo. To by vlastně se ten předmět zničil. Když seženete dostatek takovýchto předmětů a vybavíte s tím kompletně každou postavu v družině, tak i kdybyste neměli kouzelníka, tak máte okamžitě k dispozici 6 možných pozic pro Lloydův maják. Tak, tady musím teďko vydržet. Protože tady dnes ten je fázový. On je to tady v češtině pojmenované jinak. Ale tam se myslí fázový, jakože má dost nebezpečný ten útok energetický. To jsem se tam netrefil teď, to je jedno. Takže ten nabitý drak musí padnout první.
On je navíc dost odolnej. Jinak já žádný předmět, který by mi vykompenzoval ten Lloydův maják, nemám. Takže já tady pojedu hold na magické stárnutí. Sakryš, tak tyhle ty přidávají 5, to je zajímavé. Tak, a už jsem v dalším kousku. Ale to nevadí, ona cvičí na Olympusu, nebo v Olympu. Myslím, funguje do 200. Tak, a tady je druhý oltář, který hledáme. No jasně. To je tedy EC. A už vám zajisté došlo, že z toho poté budete skládat nějaké slovo. Že Lloydův maják. Return. Přespíme. Tak, teď už by to neměla být taková šílenost. Krásně jsem to stihl na nový den. Takže já se přesunu na ten okraj mapy. Je divný, že mi tady zůstal. Tak, to se mi nelíbí samozřejmě. Jinak mohl bych naučit božský zásah samozřejmě i svojí paladinku. Což by možná některé věci zjednodušilo. Ale tady. A budu pokračovat v tom průzkumu. Tady už je vidět, jak se krásně blížím přes tu dračí hruď nahoru. Takže už mám poměrně významný kus těch oblak objevený. A celé to vlastně začíná na novo. Akorát se otočím. Takže tam je pochopitelné, že tam draci budou. Tak dáme božský zásah, připravíme. Ale nějak se to potom opravdu řeší, že využijete maximum těch peněz a pak si jdete teprve sbírat ty bonusy levelů. Ale já to pak opravdu v té cvičírně vyrovnám, protože tohle vždycky tak trochu drásá nervy, když té družině někdo předbíhá.
Tak, jsem skoro na vrcholu. Takže díky mému alter egu ta družina musí chtě nechtě na level 92. Takže já myslím, že level 95 bude lepší varianta. Jo, to jsem si dal. No, ta dračí věž je vlastně obtížná opravdu kvůli tomuhle. Dobrý, já si tady radši změním ten systém pohybů. Takže zase NO. A je jasné, že v tom posledním křídle bude ještě jeden. Jede stál. Který bude důležitý. Mi náhodou povedlo. Takže klerička a barbarka ještě. Z pohledu bojů to nejhorší máme za sebou. Ten problém spočívá v tom, že my samozřejmě nevíme, jakým způsobem se k tomu zachovat. K tomu, co nám vlastně ta zpráva říká. Takže, barbarka, no jasně, teď dostane pro změnu 5. Krlička 3. Teď je to tady jak rozvrstvený. Takže to už je 5. Jistota. Čas se ještě pořád dobrý.
Ten je trošku problém, tohle z té... ...to je dosti... ...komplikované na průzkum. Je to takový členitý... ...členitý úsek. Kterém je pár skupinek draků přeci jenom. Ale to nejhorší je opravdu za náma. Přespat někam, tak... Tady akorát, já to tady uložím, tady potřeba dát bacha na takovéhle bonusy, protože buď to dostanete nějaký úhodný bonus, ale mám pocit, že jedna z těch studní je smrtelná pást. Tam zatím ten kousek nechám. Kdo se podívá, to je jasný. Tak, jak jsem říkal, je to způsob nápovědy. A tím cílem, který vlastně jste v té věži hledali, je tahle socha. Sem, božský zásah. Protože tahle socha se vás nyní zeptá na to, nebo zeptá se vás na jedno slovo, které jste právě tady měli v těch oblacích objevit. Co je tajemstvím draků. A teďko máte buď to možnosti, buď to jste to pochopili z těch orbů, a nebo si vezmete na pomoc ty čtyři kousky slova a něco z toho se pokusíte poskládat. Ale ono zároveň někde už to bylo, ono to bylo takhle, ono v té dračí věži, na tom jednom svitku, ten hint padl. Takže pokud se toho chytnete, tak vám vlastně vyjde jediné možné slovo. Tím je nekonečno. A máme stříbrnou kartu. A teď bylo samozřejmě ideální se odteleportovat co nejrychleji pryč, protože takhle družině vpadne dozad přepadovka. Což já můžu vyřešit ještě tím způsobem. Já se nechce utíkat. Lektvar bohů zase. Jo, a ta cesta takhle se vám vlastně zkomplikuje.
ale to, pro co jsem sem přišel, už vlastně mám, takže... Jakým způsobem odejdu, už je čistě na mě. Možná lepší, když už mě tam takhle dobíhají, tak je obdelstvět tím skokem. Asi nebude teď úplně ideální, ale uvidíme. Jo, oni jsou tři. Tak, to je blbý. To by musel mít tady božský zásah. A má. Já to. Kdybych ho nezakouzlil. Jo, to je trošku problém. Je to samozřejmě o náhodě. Když se tady nechce plýtvat už moc ten božský zásah. Daleko víc. Nebo tam jsou tři, ale jsem si nějak nevšiml, že by měli. Takhle drsný útok předtím. No, každopádně teďko uvidím, co tam je. Dobrý. A je tam fakt jenom jeden. Tamhle ještě jeden. Božský zásah je osmička. Jo, tady je jich taky víc. No, nechce se mi to zdát, když už jsem se na tuhle cestu dal. Tak uděláme tohle. Aha, já nemám spell pointy.
Takže já se určitě odporučím přes Lloydův maják. Bych mohl přespat. Tak a teď se do toho teprve pustím. Tak a je to. Mělo by to být absolutně bezpečné. A teď mi nezbývá tedy nic jiného, než se přejít do Vertiga. Počkat, teď jsem... Já jsem zrovna na té temné straně, takže nic. Takže já využiju rovnou toho, že jsem tady. Podívám se teda do fontány mládí. Pravíme velikost věku, takže jak je vidět, úplně neschůdná ta dračí věž nebyla. A pokud jde o obtížnost, tak dračí věž je vlastně, nebo by měla být z těch dungeonů nejobtížnější. Ale nenechte se mýlit, ono nás to zavede ještě na pár taky dalších zajímavých míst a... Jo, mám, takže já půjdu do toho, do Olympu. A tam taky bude potřeba trošku taktizovat. Opět se setkáme třeba s dračíma mumiema. Vidíte, ta cena je šílená. Takže všichni jsou na... levelu 96. Já bych to teoreticky vlastně mohl vytáhnout na tu stovku, ale na to vlastně mít budu. Tak, ať to vypadá hezky. Takže teď mají všichni level 100, tak jsou přesně na té polovině, co můžou mít. Teď mi čeká ještě cesta právě do toho podzemí hradu Alamara. Tak.
protože s tou stříbrnou kartou já teďko musím dojít k té lepce, abych získal další klíč od dalšího dungeonu, který nás ve hře čeká hnedka po té dračí věži. A tady s ním nebudu párat. Kdybych byl právě ve vertiku, tak bylo daleko jednodušší použít magické zrcadlo. Takže dvě postavy. A poslední dvě. Tak, a teď mám už level 105. Jo, tady vidíte, tam bylo, tady když se podíváte na zlato, je tam 15 milionů, předtím tam bylo 38. Kdybych nenašel tolik pokladů, tak se na tu stovku takhle prostě nedostanu. Tak. A tohle je cíl cesty, tato lepka po mě chce stříbrnou kartu a odemkne se mi další část. Další lepkou, která chce po mě další kartu. A tady to teďko zapíchnu, protože tady teďko získám klíč od dalšího dungeonu, který mě v rámci té příběhové linie čeká.